Tak zdravím vás u mého vlogu. Co dneska budeme dělat? Dneska budeme měřit ventilové vůle na Kawasaki KLX 650C. C nám značí, že máme vložku ve válci, že máme startér a další drobnosti, třeba větrák. Je tady víc rozdílů od RK. RK je vlastně závodní. Z RK tady mám pružinu, monošok, vlastně s tlumičem, pružiny vepředu v teleskopech. Už nic moc nenapadá. Takže my, když chceme měřit ventilové vůle, tak si hodíme motor do střihu, což znamená, že tady si najdeme risku a jakmile tam máme risku, tak by na vrchu měli na těchto ozubených kolech nám tady risky hrát v prostředku, pěkně tady v prostředku, měly být zarovnaný. Já je tam zarovnaný nemám, protože je potřeba, jakmile toto uděláte, udělat ještě jednu otáčku do horní úvrati opět. Tím se dostaneme ze střihu k štelování ventilů, což značí, že máme risku tady a tady. Ona teda není moc vidět. Místo při střihu tady a tady. Takže si to zarovnáme pěkně s rámem hlavy. Tady a tady. Tak v této pozici jsme vlastně v horní úvrati pro měření před střihu, pro měření ventilové vůli. Tak a my teďka můžeme měřit ventilové vůle, což se dělá takovýmhle měrkama. Ty ventilové vůle jsou od do kvůli podložkám. Není to přesný, protože tam není stavěcí šroubek, ale podložky se dělají po 5 setinách milimetru. Takže je tam od do. Takže já jsem si nastavil 0,15, což je minimální mezera výfuku. Tak jdem si změřit výfuky. Výfuk, samozřejmě, výfukové ventily jsou samozřejmě u výfuku a sací ventily u sání, u karburátoru. Tady jsou sací, to je výfukový. Výfukovou vačku poznáte i podle dekompresoru, což je takovýhle blbinec odstředivý s pružinou, který nám upouští při kompresi vzduch, aby nám šel motor při startování líp protočit. Tak já teďka budu měřit ventilovou vůli vlastně tady na tom ventilu. Tam jak se dotýká, tak ta 0,15, ta by tam měla jít úplně v pohodě. Vůbec by nám tam nemělo nic vadit. Já teda nemám utaženou, ona mě utíká. Ještě jednou. Úplně bez problémů. Krásně tam chodí, takže minimální vůle byla na tomto ventilu docílena. Budu muset změřit i ten druhý ventil, protože máme 4 ventily na válec. Jenže k němu je hodně, hodně špatný přístup. Takže já si přehodím ruky. Protože někdo to natáčet musí, že jo? Ani nevím, jestli se mě to povede. Protože jsem to dělal obou ruč.
Tu měrku potřebuji trochu zalomit. Tak. Jsem krásně pod tím. Můžete vidět. Listí nám to krásně, takže minimální vůle i tu je opět zaručená. Tak. Teď zkontrolujeme minimální vůle vstupu vzduchu, což je 0,1. Tak, tu 0,15 schováme. Podíváme se na 0,1. 15. Tak. Tady máme 0,1. Nechci pokurvit to měřítko, protože v prostředku je 0,5, 0,05 a ta je na tom úplně nejhůř, takhle když to zasouváme dohromady, že jsem si dal bacha, abych ji něco neudělal. Tak minimální ventilová vůle na vstupu, na sání, opět nám to tam krásně jezdí. Minimální vůle je opět tentokrát ano, a i u obou zaručená. A jestliže my chceme měřit, kolik přesně, aby jsme to tak nějak dovážili, dovyvážili, protože minimální vůle je minimální, že jo? To není střed. Tady je střed. Je střed 0,15, jo, 0,14 až 0,15. A tady je zase 0,20, 0,19. Takže tady bych měřil 0,20 a tady bych měřil 0,15. A jestli se nám to tam vejde, tak to necháme. Tak, jelikož už jsem to má, už to mám změřený, tak jsem to tady takhle vypsal. Což značí, že na výfuku je 0,20, což můžeme nechat, ty mají pořád dost místa, ale sání je 0,10. To jsem poznal podle toho, že si nastavíme další pás, další měřidlo, další z páru. Místo 0,10, kterou jsme měřili na nasání, tak dáme 0,15. Tak. A jelikož já tady mám 0,10, což značí, že 0,15 tam nedostanu. Jo. 0,10 tam šla pěkně, ale 15 tam asi nedostanu. Takže máme 0,15. Tak a teď zkusíme. Nechce se mu to vůbec. Jo, takže 0,15 tam není. Když máme měřidlo po 5 setinách milimetru. Takže když bychom chtěli znát přesně, tak to bohužel s tímhle měřidlem nedokážu, to bychom potřebovali třeba po setině milimetru, což je ale asi zbytečný zase, když tady máme od do, když tady máme nějakou toleranci. Takže to jsme zjistili, že tady na sání máme 0,10 až 0,15, kterou tam už nedostaneme, takže dejme tomu 0,10, takže tady tyhle dvě podložky budu muset vyměnit. Na výfuku naopak zůstává, protože tam 0,20, což je v toleranci mezi 0,15 a 0,24.
což je hezký, takže tady zůstávají podložky. Takže já dneska budu kupovat jenom dvě podložky, a to sací, a ještě si ukážeme, jak na tu výměnu. Tak to by zatím bylo všechno.